Vladimíre po 5 měsících zpátky v zápase. Jaké jste měl pocity před utkáním? No, před utkáním v pohodě, v utkání už to nebylo ono. Po dnešku máte za sebou první zkušenost s extraligovým soupeřem. Je znát rozdíl mezi prvoligovým a extraligovým utkáním? Tak určitě. Byla to dneska velká rychlost a ten zápas byl trošku jiný. V zápase jste měli mnoho příležitostí vstřelit gol, ale dlouho se to nedařilo. Co zatím jste? To oni měli taky, takže víceméně bylo to dopravě těžké něco jiného. Zahráli jsme, co jsme měli dneska. Pomohl vám už první zápas odhalit nějaké nedostatky, na kterých budete muset ještě zapracovat? Já myslím, že oba týmy tam měly nedostatku dost a je na čem pracovat. Sparta hrála velmi do těla, jak jste to vnímali? Já nevím, mě nikdo netrefil, takže dobrý. S čím jste šli do třetí třetiny? Naskočili jste do ní velmi aktivně. Já jsem se spíš obával toho stavu 5-2 a doufal jsem, že to tak skončí a hlavně jsme chtěli nedostat. No, jako určitě jsme se chtěli vrátit do zápasu a hlavně nedostat víc gólů než 5. Máte teď dvoufázové tréninky, hrála v tom dnes roli také unava. No tak my jsme měli vlastně pondělí dvou fázy a 4 tréninky, takže to zase není tak hrozné. Na dresu jste dneska vynesl kapitánské C-čko, cítil jste nějakou větší zodpovědnost? No, docela jo, ale moc se to neukázalo na lidi. Ve čtvrtek vás v rámci přípravy čeká ambiciozní Plzeň. Co od něj očekáváte? To samý jak od Sparty, no. Mají tam 2 dobrý 5, uvidíme, s jakým týmem přijedou a co budou hrát.